třeba tam mám obrázek třešně a mám tam vzpomínku na léto, kdy jsme jezdili k babičce a vlastně to bylo takový moje klasický léto, kdy jsme u ní sbírali třešně a lezli jsme po stromech. A občas se tam tak jako objeví nějaký moment. Tak já jsem studovala scenografii a celým vlastně názvem to byla scénická, interiová a výstavní tvorba. Už se tomu vlastně nevěnuju, protože teď studuju, což je audiovizuální tvorba. Jediné, co z toho doteďka mám, je nějaká určitá práce s prostorem. Co si pamatuju, tak jsem malovala od malička. Bylo to vždycky, když jsme jeli třeba k babičce a rodiče se tam bavili o něčem, tak já jsem vlastně se tam nudila, neměla jsem moc co dělat, tak jsem se šla kreslit. A to kreslení byl vždycky takový jeden z mých nejlepších kamarádů v podstatě. A ve školce taky je to jedna z mých takových asi posledních nebo jediných vzpomínek na školku, kdy já jsem seděla u stolu a kresla jsem si takže od malička. A vlastně asi nebylo nikdy žádný období, jako kdybych se tomu nevěnovala. Vždycky záleželo samozřejmě, že potom jsem spíš musela třeba na té střední kreslit do té školy, takže jsem se nemohla věnovat svým věcem nebo svým nějakým tématům, co bych chtěla kreslit, ale kresla jsem asi vždycky. Když jsem končila střední, tak já jsem moc nevěděla, co. Přihlásila jsem se na přijímačky nejdřív na DAMU a i jsem na JAMU na scenografii, že bych pokračovala. Na DAMU jsem byla akorát na konzultacích, kde jsem vlastně zjistila, že to není úplně něco, co bych chtěla dělat. A zároveň i to prostředí mi nebylo příjemné, tak jsem se rozhodla, že si dám rok pauzu, protože jsem moc nevěděla, co za sebou a co vlastně chci jako dělat. Tak jsem šla pracovat, pracovala jsem v kavárně. Zároveň já jsem se odstěhovala od rodičů na ten rok a bydlela jsem sama, takže si myslím, že mi to i hodně pomohlo v tom se osamostatnit celkově a zjistit vlastně, jaký to je být úplně sám za sebe. A to mi hodně pomohlo, že jsem se hodně tak jako uvědomila hodně těchhle věcí, co chci dělat, jaká jsem a co mě baví. A vzhledem k tomu, že nemám úplně dobrý vztahy doma, tak i tímhle jsme se asi hodně zblížili. Já mám sourozence bráchu a ségru, oba starší, oba o hodně let starší. S ním mám vlastně hodně dobrý vztahy, si myslím. Hlavně s bráchou jsme si hodně blízký, takže tam asi ty vztahy jsou jako hodně v pohodě, ale vlastně s mamkou ty vztahy nikdy nebyly úplně asi takový, jaký bychom chtěli mít, protože mamka má hodně nevyřešených věcí v sobě a dává nám to hodně tak jako, hodně si to vybíjí na nás. Ale zároveň asi tím, že teď se moc nevídáme, tak se asi hodně snaží, aby jsme byli jakoby spolu a to tak nějak pomalu zlepšuje. Takže se snažím tak nějak jakoby moc nevnímat asi to, co mi říkala pod mamka doma. Ne? Tak co se týče třeba toho kreslení, tak pro mě je to moment, kdy já se hodně uvolním a vlastně myslím jenom na to, co kreslím a neřeším vlastně věci okolo. A kreslím teď poslední dobou hodně nějakou přírodu, protože je to hodně blízký. A co se týče nějaký tvorby jakoby fotografický, tak tam je to spíš, že mně se líbí, že můžu zachytit ten okamžik a poslední dobou fotím hodně portréty a mě to na tom baví, že můžu se dostat k těm lidem blíž a zachytit takový, jaký oni jsou.
se u toho uvolním. Takže to fakt takový, když jsem sama, tak se snažím najít si nějaký přesně takovou zálibu, kterou jsem si evidentně našla, díky který se uvolňuji a jsem sama sebou.